Vážení, milí přátelé Magicu, vítáme vás u dalšího videa. Tentokrát to bude unboxing. Teferiho. Teferiho, dominárie. Budeme jourů svlékat. Takže, máme tady klasický souboj dvou displejků. Já už mám to předpřipravené, Betty teprve bude oddělávat. Bůstří pěkné. Doufám, že jste si všichni užili prvko. Betty, už pracuj na tom. Doufám, že jste si všichni užili prvko, že jste si všichni užili dvou promových karet, které byly v každém sealdecku. Doufám, že jste si dobře zahráli, dobře se pobavili. V Lotusu bylo ještě více lidí než minule. Měl to větší úspěch než dinosauři s Hearthstonem. Takže jaké máme, Betty, pravidla? Jako vždycky, jo. Mytická foila vyhrává vše. 3 body? Třeba 3 body a prachy, ale já už si teďka nepamatuju, co to. Tak, jdeme na to. S dominárií souvisí jedna krásná věc, a to ta, že Wizardi mají nové promíčka. Vrátili se nám, tady musím Betty trošičku posunout, ten zvuk zase není nějak extra a ještě Betty nám předtím rozbaluje. Šustíčkuje nám, hala, no. Nedívej se mi. No nic moc, Rero, teda nevím, co. Mně se líbí, jak jsou ty legendárky, jakože tak odlišená, že to je takhle pěkná. Jo. Já mám taky legendárku, ale mám i foilu. To není legendárka. Co ty? Jo, tam to legendárka. Tože to není legendárka, je to Legendary Sorcery, což je zajímavost této sady. Já mám Steel Leaf Championa, což bylo i promo. Ano. Pěkné. A foiličku, jako krabíka. Já teda se přiznávám, že prohrávám teda na Rero, ale rozhodně vyhrávám na foilu. Jako foila versus foila, nevím, jak je to, protože foilový lanovárek, Betty, píš si bod. Já si myslím, že a Betty potom zkusí zase najít ceny a u nás v zahraničí kdekoliv a třeba se vám řekne, že tady ten elf má miliardu. Ne, určitě ne. Tak jo, ono si to vezme, no jasně. No tak já to jsem pak nebudu hledat, no, že? No tak pokud to nebudeš hledat, ne. Tak, co se týká, protože podle mě, jako názor obchodníka, každá sada, když má dobrou prodejnost, dobrou výtěžnost, tak tam musí být dobré C-čka, U-čka. Tady v této sadě je dumping sfér, podle mě, to znamená, co je dobré podle mě U-čko. Tak já nevím, zase nic. Já mám dread. Já si myslím, že remíza. Takže uvidíme, jestli půjde dumping sfér nahoru nebo dolů. Teďka má kilo plus minus. Což je dobrý booster za od 70 do 60 korun od lidí. Můžete koupit po 90 a proč ne. Co se mi líbí, jsou ty ságy. Vypadají nádherně ve foilu. Vypadají moc pěkně ve foilu, je třeba si je sehnat, dokud tě jsou, zase já nic. Tak, já mám karnový přechodové, nevím, co to je. Ale ta foila, ten obrázek vypadá strašně pěkně. Tady ten? Foil. Tam vzadu to vypadá, kdyby byly nějaké ty ságy nebo něco. Já ti nevím, člověče. To je prostě neurčené. Co? Remíza? Co? Já nevím. Take to ne, to asi... Take to... Kicks fight, no to asi nevím. Zatím žádné bombice. Žádné mítičky. Mám takového nějakého... Zahlížím, dívám se jí do toho, co to máš, to máš ještě foličku. Já mám takové, nevím, 50 kaček, 40, co já vím, co to je? Grant. Jo, Grant a foila. Foila,
která znamená sera. Sera, tam to ani nevím, dívej se na ní, no, tak si dej, vodíka. Musím taky už konečně prohrát, když myslím si, že minule jsem prohrál. No to, to už nevím. Já si myslím, že jo, když sebe ty předtím vždycky podívat na ty videa, které jsme dělali předtím. Tak. Vyšel tam znovu opt, který byl v minulé sadě. Co se dívám? Já prostě... No to nevím, jestli vůbec, já ani nebudu radši posuzovat, kolik máme v těch boostrech, protože já mám tak jako 30 korun, včetně DPH. No, zatím to máš nic moc, no. No, a ty to ale nemáš dvakrát lepší, jako jo. Já vím. Nic, nikde nic, nikde nic, nějaký ničí žádný. Já ti člověče ani nevím, co bych si chtěl otevřít, jo? To je ten... Karta, ne? No, tak jako... Dobře, tak jedna karta vlaštovku nedělá. Mythic... Ale obecně se shodneme, že Mythic je... Lepší. Když je proti tomu, tak je bod. Ne, že lepší, to není vždy pravda. Ale ať máme aspoň nějaké body. No, to je. Protože to bychom jako se daleko nedohrabali. Takže, Betty, první Mythic. První Mythic. Co tady máme dál? Jo, goblini tam vyšli znova, což jsem zvědavý, jestli někdo bude chtít brouknout formát, že bude... Jo, a ještě bych člověče ten, když už to máme tak hrozný, tak ten dumping sphere bych dal. Proč já vůbec mluvím, ty vole? Proč já, jako já, proč já mluvím, tak si dej bod. Proč já vůbec jako otvírám tu papulu? Papulu, jo. Co změníš? Tak tady bych 6 karnů za sebou. Mám co dělat? Pošlete, no to dělá, ne ty. Když budu mít 6 karnů, tak 6 pošlu. Teďka, když budu mít 6 karnů, 6 balíčků za sebou. Tady máš karnu. To není on. Ten to není ten, kterého bych si přál. Já prostě nic, no, Betty. Já mám žodach. Co to dělá? Tašar? Jo, tak to nevím, ale dej se asi bod. Ten žodach, to je tak jako... You may pay rather than pay the mana cost for spells, tě týká. Jo, ten Tašar si myslím, že, jak jsme to říkali i s videem, nebo ve videu s Arnoštkem, možná, že by se mohl hrát. No, aspoň. Jo, a ještě, co si myslím, že dělá sadu... Děkuji za vod. Co dělá sadu sadou? Země. Když jsou dobré, nebo relativně dobré země. Jo, když je dobrá země, tak si myslím, že ti lidi i víc ten... Formát hraje, nebo tu sadu mají radši. Nevím, čím to je. A zrovna tady ty landy se mi líbí. Dokonce i to grafické zpracování je pěkné. Jo, takže za mě super. Nic. Přátelé, je Betty má foilu. Betty má foilu a klasický pozor. Aha. Baka. No já ti nevím, člověče, to vypadá dobře, ale ten tvůj, ne? No, vypneš ten můj. You may cast the top card of your library if it is instant. Exile the top card. Remizu? Jak chceš ty. Měli jsme oba dva foilu. A co dělá ten můj? At the beginning of your end step, untap target artifact. Máš možná dobře k tomu to 7-7 drakovi třeba. Asi. Pony artefakt? No. No kterému drakovi, nevím, kterého myslíš. To je jedno. Oh. A to je ale prosím, pěkně, prosím, další karta, která je pěkná. Z toho cyklu sák, když se na to podíváme, pěkně. Fakt moc hezká. Já jsem si ještě i s foilíkem tady.
vytáhnul. Ale ve foilu vypadá úplně neskutečně. Ta vitráž je úplně neskutečná, ryša první a hned snižuje náskok krásné bety. Takže jdeme na to. Tady o tom jsme se taky bavili. Není se mi pořád na ty karty. Ty se mi taky koukáš na karty. Tak, tady goblinek. Já si dám za goblinka bod. Goblinek, o tom jsme se taky bavili. Z těch trojmanovek. Se zeleným si myslím, že zelený je dobrý. Tady toto proč ne, že jo? 3 many first strike. A ještě to dá do oponenta a každé potvory a planeswalkera, kterého kontroluje. Což nemusí být špatné. No tady. Tady něco hrozivého. Rero 7-6. Ale Betik má bytík. Betik má bodík. Dračiček. Jak se ti líbí dračiček, Betik? Myslím, že mě v pohodě. Myslíš? Jo. Já nevím. Ještě by mohlo být hejst, já taky vždycky říkám, já taky přidávám hejst, first strike, štrample. Ale štrample ne. Ale štrample, jo. To už by bylo moc. Ale to ne. Tak jsou tam i nějaký emblémy. Tak jsem zvědav. Vety tam taky. Tak, co tam máme? Co to máš? During the trivial historic, no. Já myslím, že zasloužená remíza na obou stranách. Tak uvidíme. Dneska to udělám bez přepočtu, typnu takhle z hlavy, kolik máme. Jako pocitově. A Betty nás v komentářích potom, když tak, upraví. A další zajímavou kartu, která tam opět vyšla. Karta, která vyšla v M13. To je foila? Není to foila. To je velká smůla. A já mám tady. Asi myslím, že bych chtěl bod. Je tvůj. I když on ten Gilded Lotus šel tím pádem, tím, že vyšel taťka, tak vlastně šel dolů, že jo. Jo, tady toto je za 6 man Armageddon, když si dobře vidím, ale potom po Armageddonu se začínají vracet zpátky. Jako 4 si vrátíš. No, nemusíš se vrátit nic, pokud mu ten graveyard pošleš domů, teda do exilu. První erekce, nic moc, a Betty má lepší už viditelně, takže další zesák a foila, šupi to presto, no vidíš to, takže to, no, tak to je moc hezké. Shalai Voice, uvidíme, za 3-4, proč ne, Planeswalker. A další potvory mají Hexproof. A ještě ty máš Hexproof. A ještě dokonce ty máš Hexproof, takže... Potvůrka... Potvorovatá. No, já mám klasické plívo. Já mám zemi. Kdyby si měla ve foilu. Takhle, já nevím, já si o ní myslím, že... Tohle má, podle mě to, jako když se na to podíváš, to připomíná starou kabal, jak se to mluvilo, Stronghold? Ne. Stronghold, kabal. Ne, ten je byl jiný. A dávalo to za, podle mě 2 many to dávalo, tohle se spustíš a něco to začne dělat a potom ještě kam se chceš akcelerovat. A jako bez barva je samozřejmě v pohodě, protože dokud by to nic nedělalo, tak by to bylo hrozný. Jo, synkopačku ještě vydali, jako další counterování. O, nehda jsme uvažovali, nebo spíš budeme dělat v Brawl další sezonu úterních lig.
A jestli je tam nějaká dobré kantrování, synkopy, to si myslím, že může být, ne? A tranové pojíždědlo, co jde ty? Super fakt. No jasně, tak si to tam piš, tam. A ještě ve fojku, ještě fojíček, setlík, exil, potvoru. A dej dva doly ty country na Ten volkrát to máš. Transvolkra, kterého kontroluješ. Tak to jo. No. Kdyby to byl instant, já vím, že bych chtěl hodně, to už by nebylo Cčko. Tak dokonce divinačka vidím, že je vyšla, to střeba. Já jsem zase překvapený z Kiziku, to víme. A další, co to zase nic, vidím, že tady budeme zase trpět. Jeden, jeden a ten. Jo, Traxa, já mám tady to nic. To je asi tak v půlce, ne? Nevím, člověče, je to možný, a já tady toto nemám šanci vyhrát se svým dnešním skillem. Tak, Justice. Jsem zhradavý, jestli se prozadní, tam mají celkem i bizarní tematiku, třeba z Wizard Lightning, jestli třeba s někdo, ale moc tomu nevěřím. A Betty má Na na banán. bána. A teď ho přečíst z druhé strany. Banán. Fakt? No taky na banán. Přesně jak říkáš. A to je ten vizár, kdybychom to dali dohromady a jak ti počil blesk a ty znamená tady toto, tak když triggeruje, tak s tím to nefunguje, že entering battlefield, to musí být nějaký vizár, který něco dělá. Tak, co to tady je? Jinak ještě vám ukážu zemi, která bude na ligách, které budou v různých lokacích VPN. Za Firvoid, nevím, jestli se bude někde hrát z Cry One. Já mám po třetí už tady tu kartu a už ji fakt jako nechci. Ukaž, co to máš, kterou to máš? To Co vrací? Instant, tak to je taky, kdybych měl tu antik, tak bych ti dal bot, ale tam je rary, nevím. Tak, Kamalas, Druid, wow, už prosím, nechci. Zase mám Syncopate, Skirk Prospektora, po Onslaughtu vychází, už po třetí jednou ještě vyšel v Dueliku. Gaspoň a Betty. Takže, to jsme si dumping matrixovali, to je moc pěkné. Zatím teda kolik? Já jsem měl jeden mýtik, ty jsi měla dva mýtiky. To je teda jako dosti Hodně. takové slabunké. Hrozné. Ariel. A Ariel, já mám Tran. Jako, co, uvidíme, co se tam samozřejmě bude hrát, že jo, já vždycky odhaduju špatně, takže. Uvidíme, co bude, až bude, ale. Zase, já mám pořád ty samé boostery, člověče. No jo. No jo. Počkej, to je rerová? Je to rerová? Tak já, no, ale ukáž tu foilu, kterou vyhraješ. Jdi tu, víč. Že ta meč, to je vizár taky, že? A to je všechno vypadá. Jak takových džitáků je tam strašná spousta. Něco jsem chtěl říct, jo, co se týká toho džina, tak teďka o víkendu by zase ve VPN obchodech měl být drahtík, kde nedostanete tady toho džina, ale Zahira, za toho, který je Inventoris. A jo, no. Co já si tak můžu otevřít? No, co já si tak můžu otevřít, abych tu Betty přebyl? A myslím si, že ani toto mi nepomůže. Protože já mám opět stejného džina. Fakt super. A i foilu. No, Betty, dej si bot, to je v klidu. Počkej, a vyhrávám aspoň na foily? Já mám pět.
7. Nevyhrávám vůbec, ani náhodou. Ani náhodou. Tak, teď ty 4 mytiky za sebou. Tady kouká nenápadně. Koukám nenápadně. Já koukám nápadně. No. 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 Tešar. Ne. Jsi zase bod. A i když ten tešar možná bude stejně, ale já budu na tebe hodnej. Hodnej budu na tebe. Zase Kirk Prospector, to já fakt mám pořád stejný boostry. To je logický, že nic nemůžu mít, no. Jajaj. Mm. Tak já si spočítám, kolik nám chybí boostru do konce. Jak ho mít? 2, 4, 6, 8, 9. Vážení přátelé a kamarádi. Je to takové nic moc. No, já mám ještě štěstí Betty asi v lásce, víš, takže my zase nemůžeme toho chtít tolik. Ale Betiáček má mytyček, tak to je bodíček, no tak jako... Metrlight. Chtěl jsem se vsadit dneska neprostřetelně, že kdo prohraje, ukáže na... Ty, to se jmenujou tam nahoře, kozy, ale Facebook nám upravil pravidla a nemůžou být kozy, nesmí vidět bradavka. Jedině, pokud to máš pro lékařské účely, třeba po masektomii, že bys jako vzdělávala, že ti řízli, dobře, já zbytečně kecám, no tak prostě teďka už bych se radši nevsadil, no, a já budu v tom dál pokračovat, v tomto duchu. Benališ, maršál, všechny kreatury, které máš, plus 1, pak nemusí být špatné. Dáš tam tady toto, pak tam dáš tu historickou, tu mytickou, tu a za mě dobrý. No. Tak. Goblin varčí. A jo, ten tam taky vyšel, no jasně, tako. Já mám mytik. Víš si voda. A tady ten zahit bude na tom, jo? Ne tady s tím obrázkem, ale s promovým obrázkem. Takže já se jenom podívám, jestli tě vůbec můžu dohnat. Tam má tam, ježišmarja, 6 a Betty. 12. A já mám 6, jo? Mhm. A zbývá nám 6. Takže teď musí přijít ta mytická krize, anebo mytický foil, jsme říkali? Uh-huh. A mytický karn ve foilu za 6. Uh-huh. Ať mám šanci. Je to tady upravené pravidla v průběhu, my si to můžeme dovolit a... Podívej se, jak mám tady tak... No, ukáž to našim přátelům. Booster, tak 4 modré. Za sebou. Já mám... Tady tím to fakt nezvládnu. Kde? Mity. Dívala jsem se na ní znova po našem rozhovoru s Arnoštem hodnotící a pořád na ní stejný názor. To je takový... možná se mýlím, ale novodobý Tybalt. Není to nic moc. A Sylvan Awakening. No. Tak. Vy nám ale nepřijete, ještě že ta Betty má. To já jako mám tak teďka pocitově vám řeknu, si myslím, že mám tak display za 700. A to jako, že jako pocitově, na pocit. Betty se směje. To snad není možný, tohle toto. Najděj se to k tomu. Já mám 4. Kamal.
Já to chci rychle dokončit, protože tohle nemá ani smysl. Má, no, a... Vox. Koliká ty máš? Šestý mítik? Je to možné. Nepočítej to až na konci. Já už to chci mít za sebou, já už to chci mít za sebou. Tohle už jako... Mučení i ryši. To je hrozné, to je prostě... A teď to bude zase něco brutálního. No jej. Skvít. Kazarov? Neukazuješ to moc dobře, tam když udělám tohle, tak jako nejde vidět. A fojlo. Pak se třeba teď podívej, to je jedno. To už je šumák. Kolikáty máme ještě? Kolik máme ještě boosterů? Poslední. Poslední Teferi a Teferiho jsme tam neměli, Karna jsme neměli, no my to máme, ale voňavé, voňavoučké. Budeš mě mít rád další mytik. Já mám další Staragoru. No, dnešní soupeření, pocitově, jo? Pocitově. Takhle to pocitově, Betty to spočítá. Betty 2800, ne 3000, a já mám display za litr. Jo? Kolik máš těch mítíků? Šest mítíků. Ríša? Dva asi. Dva mítíky. Takže v průměru to máme v pohádku. Protože to je 8, děleno dvěma, je 4. Všechno je v pořádku. Tady Wizardům děkujeme. Ale jinak já se cítím dosti ošizeně, chudě, nedochůdče se cítím. A to je tak jako všechno. Gratulace. A Betty to spočte. Kdy se uvidíme? Další. No, další sada, já to nevím, jaká je to další sada. Nevíš, jaká je další sada? Nejbližší teďka je, přátelé, už se na to těšte, pokud máte rádi 2HG, tak je tak Battle Bond. Udělali novou sadu čistě pro dva hráče, která se dá hrát na Vintage a Legacy. A potom další bude Corset. Takže tady budou dvě věci a možná si třeba unboxneme ještě nějaký spellbook jackovej s těma foilovými věcma, povykládáme si. Takže sledujte nás. Zvuk se budeme snažit vylepšit, pokud máte něco k videům, které se týkají pravidel, tak určitě pište na info@blacklotus nebo na Facebook, my si to postředáváme, nebo i pod video, kdekoliv. My si to přečteme a odpovíme vám. Takže díky moc za všechno, mějte se krásně a uvidíme se příště.